Nová nabídka Toyota Corolla Verzo s naftovým motorem 2.2 D-Cat o výkonu 130 kW, což je přibližně 177 koní. Vidíme, že na autě jsou originální hliníková kola s pneumatikami Nexen 215/5017. Ještě vepředu jsem chtěl ukázat na to, že auto má kamery 2 vepředu, které se používají při parkování. Ještě si to ukážeme vevnitř. Auto má pěkný lak s minimem kosmetických vad a je 7místné. Tady máme zadní kameru parkovací. Auto má značkové tažné zařízení. Podíváme ze spoda. To vypadá. Má dojezdovou rezervu. K autu jsou 2 klíče. Zde vidíme, že auto má plastovou vanu kufru, tudíž vnitřek není absolutně zničen. Zde jsou sedačky, které bych mohl vyklopit. A zde je roleta kufru, to se potom dá umístit sem, kde vidíme originální hever, klíč na kola. Auto má novou technickou a neplatí se ekodaň, takže přihlášení vás bude stát evidenční kontrolu a poplatek v místě trvalého bydliště, což je 800 korun. Dále z výbavy všechna elektrická okna i zrcátka. Sedačka je lehonce prosezená malinko, jinak auto má 9 airbagů. 9, protože ten 9. je tady na kolena řidiče. Má kožený volant multifunkční, kde součástí volantu je tempomat. Zde vidíme přepínání palubního počítače, zde přepínání na rádio, včetně zesilování. Klíč jenom zasuneme, jenom jednou zmáčkneme. Auto samo určí, jak dlouho bude startovat. Zde vidíme originální navigaci Toyota. Je to s dotykem navigace. Jinak audio má dobrý příjem. Klimatizace samozřejmě automatická, která zjistí za chvíli, že je tady úplně strašný horko, protože dneska je venku nějakých 30 stupňů a začne přidávat intenzitu foukání. Okamžitě. Klimatizace prostě při dosvícení světel se nám stopí palubní deska, současně i navigace. Jinak auto má najeto 221 624 km. Jedná se o ujetou vzdálenost. Kilometry jsou potvrzené z Toyoty. Tam, kde auto bylo zakoupeno, jezdilo i na servis. Jinak převodovka je manuální, 6rychlostní. Auto má z výbavy dále něco jako systém ESP, se to jmenuje Track Control, dá se samozřejmě vypnout jako u každého auta. A zde máme zapínání a vypínání předních kamer. Nyní si to ukážeme. Teď máme nadsouvání. Vidíme za námi záběr do kanceláře, kde jsou otevřené dveře. Kamera je opravdu
dobře naštelovaná, takže když se podíváme dozadu a potřebujeme opravdu perfektně zaparkovat, tak i když najíždíme stažným, který je tady v těch místech, kde je zrovna stín, tak nám to ukáže, jak zaparkovat. Umí to i přehodnotit parkovací místa, jestli chceme parkovat v řadě, anebo po délce. No. Teď jsem vyřadil zpátečku, ukazuje nám to předek. Zde vpravo vlastně vidíme silnici, na kterou bychom vyjížděli, kde teď projíždělo auto. Zde vidíme zrovna teď sousedova vrata. Jo. Ty kamery fungují vepředu i vzadu. Jinak auto má 2 loketní opěrky, ty nejsou vůbec ošahaný, látka je úplně hrubá. Stmívací zrcátko. Jo, tady vidíme malou diodku, kde se to dá vypnout a zapnout. Jinak je interiér opravdu hezký. Nikde to není propálený od cigaret nebo tržený a tak podobně. Jo. Když si dám jedničku, zkouším, kde zabírá spojka. Je to určitě v první polovině od země. Tady jsou doklady vlastně z Toyoty, z technických. Tady máme originální techničák. Do provozu to šlo 16.8.2006. A tady vidíme, že to je po prvním majiteli, protože předchozí majitelé počet 0, takže skutečně první majitel. Otevírání motoru. Ještě se podíváme dozadu, jak to vypadá. Sedačky se dají posouvat, i u té zadní řady sedadel. Má to navíc Isofix, s čímž bychom počítali u takového auta. Když se ta sedačka posouvá, tak se vysunuje i roleta, která je ještě připnutá na sedadle. No, dá se to variabilně kombinovat. Stropnice zdravá. Samozřejmě dětská pojistka. Jinak destičky vepředu přibližně 30%, kotouč je naprosto minimální hranka. Nevím, 0,2 mm odhadem. Vzadu brzdové destičky jsou originál Toyota, přibližně 80%. Tady kotouče mají taky naprosto minimální hranku. Brzdí to souměrně, to auto. Brzdy nekopou, ani když se brzdí třeba ze 100, člověk potřebuje nějak rychleji zpomalit. Jo. Tady vidíme, že na tenhle blatník ani na straně kapoty nebylo na to šaháno klíčem. Ty blatníky jsou zevnitř matný, nejsou přejetý lakem, což znamená, že je to originál. Auto má pořádnou autobaterii, starty jsou perfektní, zde je jednotka ABS. Tohle auto má rozvodový řetěz, jo? Ne řemen, je to řetěz. Čelní sklo je Toyota, tady vidíme, že to má dešťový senzor. Velice pěkné rodinné auto, Toyota Corolla Verzo, čeká na nového majitele.